Zásada je odvádět kvalitní práci, ale musí se taky o ní někdo dozvědět. Aha. Když budu odvádět kvalitní práci, nikdo se o ní nedozví, ty výsledky se nedostaví. Samozřejmě může někdo říct: Klienti si třeba formou referencí o mě řeknou, ano, může někdo takhle fungovat, ale. Ty výsledky se nebudou dostavovat tak rychle, nebudou takové prostě. Dneska není doba na to, aby někdo opravdu seděl v poutě a čekal, až si ho, až si ho někdo najde. Taky si uvědomte, že byste měli pravidelně nějak komunikovat i s těmi klienty, které už jste získali do své portfolia, se kterými jste spolupracovali, a jim byste se měli nějakým způsobem připomínat, aby se jim třeba nepřipomněl nebo neukázal na tom internetu třeba někdo jiný. Kdo je odláká? Víme všichni, že je spousta makléřů, kteří třeba neodvádí tak kvalitní práci, ale o to hlasitěji se ukazují a propagují. Takže bylo by škoda, aby, ty, aby jsme tady těmhle makléřům dávali šanci a aby ty kvalitní překřičeli.